dalšího vlogma z videa a tentokrát to bude video, který jsem vlastně nemyslela já, ale na který jsem byla nominovaná a nic bych se ho nechtěla zúčastnit a samozřejmě, jelikož se jedná o vánoční tagovku, tak jsem nemohla odmítnout. A tímhle děkuju i v Čes Foxy, že s Péťou, že tady to vymysleli a Péťa mě vlastně nominovala tady na tohleto video, takže jí moc děkuju. No a my se jdeme vrhnout na ty tagové otázky. Číslo jedna. Otázka číslo jedna. Kdy pro tebe vánoční atmosféra začíná a kdy končí? No, to je trošičku těžký, ale je fakt, že jakmile už se začíná přehupovat jako listopad, tak půlka listopadu už, tak na mě už tak jako začíná dolejhat, že se to blíží. Samozřejmě Instagram už začíná na mě působit taky, protože lidi už nakupujou, že jo, vánoční dekorace, věci a tedy. A já teda samozřejmě nejradši mám, když už 1. prosince mám stromek. Já mám ráda, jako když ten stromek je brzo, protože prostě prosinec jsou pro mě Vánoce. To znamená, prosinec znamená i mít stromeček. Já vím, že někdo to dělá až prostě na 24. ráno, ale u mě to tak je. Já jsem byla z toho teď úplně nervózní, že jsem nestihla, nemám vlastně pořádně ani vyzdobíno tak, jak bych chtěla. Ale rozhodně to je v tu chvíli. No a kdy končí? V tu chvíli, kdy sundám stromek, což bývá různý. Není to tak, že skončí prosinec a sundám stromeček, nebo někdo to sundává na Tři krále, je to možný, teď se nejsem úplně jistá. Ale já podle nálady, když se prostě rozhodnu, že mám čas a že se mi chce, tak sundám stromek a tím už to prostě končí. Dvojka. Tři vánoční ozdoby, které jsou tvoje nejoblíbenější. Tak to já nejsem absolutně schopná říct, protože vy, co už mě sledujete nějakou dobu, víte, že já mám takový ten šílený stromek bílej, na kterém jsou právě nejrůznější ozdoby od papouška, krokodýla s třásněma, sobco bruslí, lepka mexická, ruka Fatimy, budha zlatý. Prostě já tam mám všechny tyhle ty šílený ozdoby a já je naprosto miluju. Miluje, většinou mám z Tigru, některý z Primarku, chystám zase určitě video, protože bych si zase ráda nějaký do sbírky pořídila. A prostě ty jsou všecky jsou moje úplně top a ten bílej strom miluju k tomu taky. Dárek, který by si chtěla dostat, kdyby nezáleželo na penězích? No, asi cestu do New Yorku, do Ameriky. Cesta do Ameriky, to by bylo úplně... To bych asi odpadla pod tím stromečkem, kdyby tam bylo prostě nějaký poukaz nebo info, že prostě tolikátýho a tolikátýho odlítám a letím do Ameriky, tak to by byl masakr. Čtyřka, jak vypadá tvůj nebo váš štědrý večer? Tak my s mamčou odjíždíme vždycky na štědrý den do Libouce, k babice, dědovi, tetě, strejdovi a týnce. Jsme tam takhle všichni pohromadě, celá rodina, protože to jsme prostě jenom my, tady ta celá rodina. A záleží jak co, samozřejmě pomáháme s přípravou, všecko musí být úplně tip-top teda u nás doma, hlavně to má jako Ditka tak jako pod palcem, že prostě cibulák otočený správně a taky tyhle ty věci, takže u nás to jako docela jako frčí. Ale jinak je to klasika, nikdo nesmí stávat od stolu, děda dává přípitek, polívka, že jo, hlavní jídlo, pak takový ty dochuťovačky a pak už jdeme rozbarovat dárky. Ale přesný čas už teďka nevím, třeba kolem 4., 5., jestli se nepletu, ale nejsem si teď úplně jistá. Pětka. Jaký byl tvůj nejhorší a naopak nejlepší štědrý večer? Já si nepamatuju žádný nejhorší štědrý večer, pro mě byl vždycky Vánoce jako krásným obdobím. Super, nikdy, jako malá jsem třeba nevnímala, že by bylo něco špatně, což je samozřejmě si myslím úplně ta nejlepší varianta. A jako dospělá teďka, vždycky, když se to schylovala k nějaký katastrofě, tak já jsem ten člověk, který se snaží, aby to tak nedopadlo. Takže to nějak vždycky jako dopadne dobře a nakonec ten večer je jako hezký. Šestka, jaké je tvoje nejoblíbenější vánoční cukroví? No tak asi každý můžete tušit, že to budou kokosky nebo Raffaello, který se dělá doma. To miluju, to je prostě s kokosem, to zbožňuju úplně strašně moc. No a potom jsou to taky ty polomáčené banánky. Jo, tak taky ty, já nevím, ono se to nějak vyjíždí z toho stroječku. My totiž nepečeme, jo, já se přiznám, u nás peče babička s tetou, ty nám pak nandají krabičku a my jsme spokojení, oni taky a je to super. A oni ho mají výborný, ty cukroví, takže já jsem spokojená, ale samozřejmě velice ráda ochutnám i třeba od někoho jiného.
Vždycky poslední den na škole děti mají tendenci jako každý mi dávat ochutnávat nějaký cukrový, takže mě je z toho pak špatně, ale je to hrozně hezký samozřejmě, já jsem za to vždycky ráda, ale tyhle ty mám úplně jako úplně nejradši. Tak, pak je tady otázka číslo 7. Jaká je tvá nejoblíbenější vánoční vůně, pohádka, film, písnička a kniha? Wow. Tak, vůně, tak to nejsem schopná vůbec říct, já miluju samozřejmě jakýkoliv svíčky, vůně a teda, ale nemám žádnou specifickou vůni, kterou bych vám teďka řekla. Prostě když to hezky voní, tak to zbožňuju, velice ráda pálím vosky, svíčky, takže to miluju. Je mi jedno co, hlavně když mě to jako voní, ale nejsem schopná jako přesně říct vůni. Samozřejmě na ty Vánoce jsou taky ty hezký typický vůně, jabko z kořice, jo, a tyhle ty jako švestka a teda, to jsou taky ty jako typicky vánoční, ale není to jako pro mě samozřejmě, že musím pálit jenom tyhle ty. Pohádka. No, já jsem totiž jako zběhlík, já moc nemusím naše český pohádky. Mám radši ty americký, to stejný i americký styl Vánoc. Já vím, že to je jako zrada, ale u mě to tak prostě je. A já mám hrozně ráda Sám doma. Jako Sám doma je super. A nebo, teda pozor, česká pohádka, kterou si většinou nenechám ujít, tak je to Princezna se zlatou hvězdou na čele. Nevím proč, ale prostě je to tak. Mám ji jako hrozně ráda. Takže to a Sám doma a pak taky ty jako různý. Ale Sám doma vede plus teda tohleto a Grinch. Grinch taky, ten je dobrý. No, takže já si myslím, že bych toho vyjmenovala i víc. Tam je i v závorce jako film, samozřejmě Vánoce a Pelíšky. Já jako můžu kdykoliv, ale Pelíšky jsou, no, tam není o čem, podle mě ne. Písnička, no tak u mě vedou rozhodně všechny jako americký koledy. Písničky tyhle ty cizí miluju. A když už českou vánoční písničku, tak je to Půlnoční od Mickáře. To miluju. Prostě haleluja, to je úplně, to je nádherná. Tak to jako, to mám hodně ráda jako českou, ale jinak to pak ten zbytek moc extra nemusím, ale taky ty klasický Jingle Bells a tedy, tak ty jo. No a kniha vánoční. Já tam mám, zase je to Santa Clausovský, jo, ale ta knížka je úplně nádherná. Já vám ji sem, když tak buď dám nebo napíšu info do popisku. Příběh Santy Klauze. Myslím, že by to mohlo být, a já už to mám strašně dlouho, už jako od malička tu knížku a ji naprosto miluji, naprosto nádherně ilustrovaná a je to hrozně hezky udělaný, takže ta u mě jako rozhodně vede. Osmička. Máte v rodině nějaké tradice, které se dodržují každý rok? No, tak většinou se všichni snaží takový ten určitý počet jídel, že by se měl sníst. Já si teďka přesně nepamatuju ten počet, jestli 24. 24 druhů typu jídel, že by se měl sníst. To mě to nikdy nevíde, já jsem vždycky nacpaná jako blázen, já pak nejsem schopná vůbec už nic. No a jo, děda ten nám vždycky dělá z kapra, ze šupin, jako přáníčka do peněženky. Takový malý, je v tom vždycky šupina a je tam napsané naše jméno a rok. A máme to vždycky pod talířem. Tak to je podle mě taky jako zvyk, který je u nás úplně nejvíc dodržovaný. Jinak ten zbytek nesmí nikdo jako od stolu odcházet, dodržuje se i ten stín, aby jsme každý měli a takovýhle věci, ale že bychom třeba lili olovo nebo lodičky, to ani jako ne, nebo že bych házela střevíce nebo nějaký takovýhle věci, to ne, ale tyhle ty takový ty jako asi podle mě nejběžnější se jako drží a ty šupiny rozhodně, ty jako vždycky každý rok máme pod talířem. Devítka. Jaký nejhorší či nejbizarnější dárek si dostala? Hele, já si nejsem vědoma, že bych někdy dostala něco jako hnusného, co bych nechtěla. V žádném případě. Vždycky to byly věci, co jsem psala Ježíškovi. Nebo co jsem tak jako říkala, že by se mi líbily. Většinou se vždycky snaží mě nějak jako překvapit, když je to docela těžký. A ne, nemyslím si, že bych dostala někdy nějakou kravinu, kterou bych vůbec jako nechtěla. Ba naopak, vždycky to byly moc hezký dárky, všecko. Takže myslím, že vždycky se Ježíšek jako trefil, takže nemám tam nějaký takovejhle šperk mezi dárkama. Tak to je byla poslední tagová otázka k vánočnímu tématu.
Já doufám, že jsem vám přispěla trošičku do vánoční atmosféry a s nějakým infem, co se u nás dělá nebo nedělá, jak se slaví a co jsou pro mě třeba Vánoce. Já se teda opravdu bez mučení přiznám, že já jsem spíš ten americký typ vánoční než český. Já jako toho Santu a elfíky a sobíky a tyhle ty věci a jako přeplněný nebo jako přezdobený věci a ty stroječky, co hrajou a blikají, než jako Ježíšek a tyhle ty věci, no. Takže já se jako přiznávám, bez mučení je to tak, ale mě to jako vyhovuje, mám to ráda a je mi to sympatičtější takový, no. Já vždycky si spíš jako představím toho Santu než nějaký mimino v jesličkách, no prostě. Je to blbý, přiznávám to, ale samozřejmě každý ať uznává jakýkoliv tradice, ať máte živej stromek, umělej stromek, slaměný ozdoby, nějak laděný, hezky, jinak. Já si myslím, že hlavně, abyste každý byli na tom čase spokojený, šťastný a udělali si ty dny takový, aby hlavně vy jste na ně moc rádi vzpomínali. Tak, a jelikož je to tagovka a já bych měla tagnout opět někoho dalšího, tak já tady zkusím tak jako vyjmenovat lidi, kteří mě tak napadají a třeba i to Čej Vlogmas. Takže první, koho bych tak jako řekla, kdo mě napad v rámci Vlogmas, je OK Makeup Karolína, takže Kája, pokud bude chtít Káji, můžeš určitě tu tagovku taky natočit, bude se ti určitě podle mě do Vlogmas hodit. Další člověk, který by třeba do toho mohl jít, je Šmajda, protože tam má tyhle ty věci podle mě ráda a samozřejmě miluje Vánoce, takže ta tagovka by se jí taky mohla líbit. No a pokud bych chtěl, tak jestli se nepletu, tak nebyl nominovaný Martin z knížectví, takže Marťas, pokud bys chtěl nějaký takhle vánoční laděný video, tak směle do toho. Tak já doufám, že se vám tenhle ten tag líbil, opět další Vlogmas je tu, u konce teda, další Vlogmas bude zítra tady taky a vy se zatím mějte krásně a když tak mi dejte vědět do komentářů, co vy a Vánoce, třeba vaše nejoblíbenější pohádka nebo film a nějaká písnička vánoční a budu moc ráda, že mi to dolů do komentářů dáte vědět. Mějte se krásně a zase zítra. Ahoj.